Čau, si dělám v tom další videa a tentokrát tady mám po dlouhý době zase další Borderlands. A ty jsou dneska Mety. Ahoj. A dneska teda budeme se dál jakoby držet toho hlavního questu, co teďko máme momentálně zvolený, ten Wildlife Preservation, ok. A minule, teda ještě minulý video, samozřejmě u Mety na kanále před chvilkou to vyšlo, tak zároveň pokud se ho neviděli, tak se samozřejmě můžete ještě podívat. No, a jdeme asi nějak na to, já nevím, musíme portálem, asi ne? Jo, jsme v minulém díle dělali nějaké vedlejší mise, aby jsme se zase nalevolovali, protože všichni furt brečí, že máme dostatečné levely a budeme dostávat na piču. A my jsme dostávali, že jo? No, to je zase pravda, ale to už je takový detailek, jako to už prostě to bylo jenom taká náhoda, měli zrovna štěstí ti nepřátelé. Asi tak. OK, takže dáme teleport a jdeme do toho Wildlife Exploration Center, nebo jak se to jmenuje, nevím, prostě do té velký zóno. Ano, musíme najít Bloodwinga a nějakou novou část pro Claptrapa, ale jak to vypadá, tak musíme jít zase samozřejmě celé pěšky. Takže to bude teprve sranda, ale myslím, že když to prosprintujeme, tak to nikomu vadí jo, nebude. Jo, oh, to je 21? Zdalo se mi to? No, 20! Je ten 18 teďka. No, tak já bych to stejně viděl, že bychom mohli sprintovat. Ale já nic nevidím. Má skákej, prostě jdeme dál. A ten můj si tady mluví jak Murloc, kámo. Vždycky. Kde jak Murloc, prostě. Nechápu. OK, tady budou vždycky ty roboti. Nebudou ty roboti? Nebo já nevím. Jo, tam jsou roboti, jo. Ale to by mělo být otevřené, ne? My jsme to sice minule museli nějak úplně složitě otvírat, ale... No mělo by být, no já doufám. Já tam hodím granát. Trošku okay. Jak to tam skáče. Přijďte si... Oh! To byl double výbuch, ne? No a mě to odjebalo štít celý. Fajn. Nějaký explosive barrel, hele, prostě běžíme dál. Ty no, Mety, jako 20! Jakože tady nic není. Vybuchující mám 126. Já mám 42 životů, ale... Ale jde to. A Mety počkej, to raketová, umírá. Dobré. A Mety už umírá, no. Dobré, mám to. Ale já tady zabijím jakože na jeden pokus. No, hele, jdeme dál. Na jeden pokus. Nevím, co to znamená, ale dobře. No, prostě střelíš a už je mrtvej. To je jako jeden pokus, jo? Ano. A ty víš, že netrefíš, tak jako taky pořád to zabil na první pokus. No, tak už ne. To je potom špatné. Fajn. Co tady to? Sváně, jestli byl nějaká lékárnička, není? Checkpoint, super. Dobré, tak jdem dál, jo, mám pořád. Brokovnici. Hodně málo životů, ale to nevadí. Máme proskákej to. Povoláme robota. Mi tady vypadla zbraň. Jo? Dobrá nebo? Nějaká srčka. No, jak jinak. Zase něco říkají, OK, už nic, super. No, Bloodwing, ty kráso. Jinak, díval jsem vlastně, ty se asi nějak grafické karty nezajímáš, co? No, moc ne, proč? Bude teď má být 1070, 1080, ale mě vypadá úplně dobře. No chtělo by to něco koupit, no. Jako 1070 by měla být lepší než 980 Ti. Což ta 980 Ti snad stojí dvakrát, nebo skoro 2,5x tolik. Jo, to jsem viděl dneska, jsem se na to dneska koukal, na ty parametry ze mnou. Ale fakt, že jo. Jsem přemýšlel na tou 1070, že bych si koupil. No a jak velký je rozdíl potom mezi tou 1080 a 1070? To přesně asi nevím. Myslím si, že tady musíme teď momentálně zabít všechny. Zase? Teď? Ne! Proč? To je shit. Hro. Jak ten raketa vedle tím, když mi dojdou náboje? Koukej, okay. Tak já už nám naboje vůbec. Tak nic. A je. A challenge complete, super. Jaká challenge? Nevím. Teď do mě nejel, co to? Čau. Do tebe nejel. Jaký nevím, jaký bull loader. Zabiješ ho, nebo jako? No, já doufám. Critical, a nice, mamo! Já jsem ti pomohl. Nice.
Tak mám robota. No tak jdem po nich. Ten to rozseká. Ježišmarja, stalker! Ještě to není stalker ze Subnautiky, no to bych se už podělal. Tady nevím co je. Takovej dlouhej had. Takovej had dlouhej, no. Aha, který jim jak tě spatří, tak hady. Už za tebe ujde. Ty tak, Mety nemá rád hady, jo? Ne, to je cancer světa. No tak aspoň víme, jak vyprinkovat Metyho. Jo, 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 určitě. To řeknu Bauchičovi, my něco připravíme. Real hada, že nějakou úžovku někde chalnete. No, no, no. To já bych ho rozpul, já bych normálně vzal, jak nunčaky bych s ní pičo rozjebal. Nunčaky? Tak pojď, zap to. Je, tady jsou dva. Nice. A další, no jo. Bede stalker. To je vybuchující ten rozhodně. Už nemám náboje. Nemusíme zase zabíjet ty velké chuje, že ne? Já doufám. Je! Je! Tak pojď, ty On zmizne vždycky. Musí se dívat na mapu. Ty zmetku. Jo, sekaj. Sekáček! Já jsem seknul do prdele a nic. Už je zabij. Pekám. Nice! To je dobré. Můžeme dál. Je. Ahoj. To je super BDS loader. A ono se zavřelo. Já jsem hodil všechny granáty. Ještě zase to, co jsme minule úplně zabíjeli úplně dlouho. Nenejdej do mě nějaký půl loader, hej. Jsi skvělý. Já nemám náboje. Jsem mrtvej. Tak se respawneš, tam si můžeš koupit náboj. No, jako asi by to chtělo. Skvělý. Já už jdu do toho BDS loadera. Tak pojď. Jdu si koupit nějaký raketomety. Raketomety. Já, raketomety, by bylo super, kdybych měl víc. Ty každý v jedné ruce, že? No. Tak, kaš. To můj robot to bejtí. Má skoro půlku dole, ten. Tak, super. To je už zase zabiju, než ty přijdeš. Aha, já ještě mám nějakého gunloadera, tak já ho ještě zabiju. Fuck, už to střílí po mně. Nestřílí po mně, fuck? Běž po tom robotovi. Vy mě tady chtěli zabít všichni! Si tam k tobě ani tak nedostanu. Oni ví, jak je to lehké tě zabít, že? Jo. Já se tam k tobě kam ani nedostanu, co to je? Musíš nějak. A můžu, padla jedna ruka. No, ruka spíš. No, Takže, raketomet. Už nemá žádnou ruku. Ježíš, on bude ještě přebíjet! Já už ho skoro mám, hej. No počkej. No, kámo, já ho nezabiju. Hej, to si děláš, ten udělal, se jsem zhebnul. Co to je?! To není normální už. Vendali, já si chci v pohodě zahrát, a ne, že tady budem rageovat nad tím. To ty rageuje, jo, no, v pohodě. Já už jsem ho skoro zabil. Já už jdu za tebou. Jestli sem dojdeš teda. No, já už teďko běžím běž přímo. Běž, robote, on se sekl ve zdi, hej, ten robot můj. To je úplně koštěj. Tak běž, ne, na co čekáš, vole? Jsem tam! Ne, já musím zabít dřív, než přijdeš. Ne. Mám ho! Mám ho já! Já! Tak mi aspoň pomož nahoru, vole. Počkej, já jsem koukl, co ty zraky... Ty jsi jednu ránu, vole. Jednu ránu. A zabil ho. A hej, halo? Halo? Počkej. Pane, halo? Počkej. Hej! Okej. Já už jsem dával Ečko! Jseš kokot, fej. Já jsem dával Ečko! Ježiši. Ne, nemůžeš mě respawnout, ne, dvoje. Já jsem si bral ten druhej raketomet. Ach jo.
Já tady aspoň zabiju to, co si nemohl zabít. A koupím si taky náboje. To je, to se mi líbí. A iridium. A co je tady to? To je granáty a střelovačka, ukaž. Mohli bysme jít jako dál, jako. Ona je shit, ta ostřelovačka. Takže to nechám Betimu. Já mám ostřelovačku, co má 282, takže. Ale. Je lepší než to je, co? Kolečky ukázku. 265 teda. No, 162, no. Nevadí. Pohodka. Tady co má 339, víš o tom? No, tu jsem právě tam nechal. To je jako docela dobrá, ale. Můžeme se dostat tady? Jo, já si pamatuju, že jsme byli tady, ale... Jsme tady vybírali, že jo? Byl to tady úplně cancer, se mi zdá. Úplně těžké, hrozně. No tady byl nějaký ten cápek tady byl, ne? Byl, ne? Aha, iridium. Ne, co to je? Hello, Vendali? Ten nějaký ano. Borec prostě vyskočil z té krabice. Chci tady do něj solim, počkej. Ještě, nech ho. Já mu to taky rýbaj, ne? Aha, jsem nevěděl, že ty jsi se mnou. To je, jo. Nějaký štít. Tam Gčko. Pistola, která určitě jsou úplně na hovno. O, nepotřebuju. To je to moje? Tady. To je jako jedno, co střelí dvakrát, ale to je... Nic moc. Tak jo. Na. Let my husband go! Ne, mě to nezajímá, jdem dál. Počkej, slyšel jsi to? Let my husband, to, že mu to říká chlap. Že, co jsi měl? Máme tady teplouše. Oh, já tady jenom vezmu pírečko. Co teď? Fog, on jí dal někam jinam. Rescue Bloodwing. Počkej, tu půjdeme někam tady, ne? Asi tady, když se to otevřel? Je! Ahoj! On je oproti tomu corrosive resistant. Počkej, hop. Mohli byste prosím... Samej resist! Já nevím, co mám dělat, Vendali, oni jsou nějací silní. Já se pokouším. Tady mám, tak nic. To nedám. Už jdu. To nedám. Už jdu. Ne, to nešlo. OK, to děkuji. Nešlo. Já jsem klikal a to nic nedělalo. Tam to... OK, přesně proto jsem tohohle malého nechal žít. Dobre. No, nevadí. Co teď máme udělat, prosím tě? Máme tam zabít tam ty? Máme se někam dostat asi, do nějakého... No, tak já jdu dál, jakoby jdeme... Tak tady tohle se jenom otevřelo, tam nejde jít. Aha. Počkej, ukaž to, mapa. Jo, počkej, ty se... Tady jsou další snajperky. Máme dostat tam, já jsem šel jinudy! Ježišmarja! Na mě tady nabíjí oborec zezadu a... Pobliju. Jo, poblíte Mattyho, jo. No, to je zábava pro celou rodinu. Ano. Poblí Mattyho. A bude zábava. To je styl života. Archie, get it. Tak, ještě jedno košťátko tady. Tak pojď, hej. Okay, tak to nebylo moc dobrý Matty, nápad, když vydržíš. Když vydržíš, tak se tam dostanu. Dobré, ho zabiju, neboj, prosím tě. Va, co? Jak to, že jsem umřel tak rychle? Ty jsi umřel? Jak to, že mě to zabilo tak rychle, Van? Cože? Nezabilo mě to nějak moc rychle, teď normálně máš víc času. No, většinou máš, no. Proč jsem se spawnul a stál přede mnou nějaký borec? Nevím. Já radši jdu dál. No, tak pojď. Už utíkám. Už je skoro mrtvej. Tak teď mám úplně miniaturu životu. Ah, je pojďem. Eridium. Nechte mě projít, puci.
Karbo mě poblil, no. Dobrý. Nejlepší, když vyskočíš, on tě hitnou zezadu, tak je to úplně blusné. Běžte do hej. Mety si tam užívá svoji chvilku. Pojď, tady máte Vendaliho, běžte po něm. Ne. Ale jo, proč ne? Tady je další ten fialový, a to je jenom level 18, to je v pohodě. Já už jdu za tebou. Jdeme, raští to prostě, raští to, raští to! Tak jdem. Jdeme! Nás nezajímá, tady to mám s tom. My tady děláme speedrun, víš co? Jo, to je speedrun. Kdy je grávy, nezajímá. Tohle to už není let's play, ale speedrun. Confirmed by Vendali. Já, naozaj. Tady? Super. My jsme porazili kapa. My myslím, budeme muset proti tomu Bloodwingovi bojovat, takže já si bylo myslím, že jo. Fajn, když moc střílet. I když možná tam bude na nákup nábojů. Prosím, až se to otevře bez toho, aby se museli všechny zabít. Nebo musíme jít nahoru nebo něco? Možná musíme jít nahoru. Já? Dá se jít bez nahoru? Ne. Aha. Tak to není moc dobré. Nedělej si se mě srandu, já to nechci vyzabíjet. Tak tady tu mám čas aspoň jenom asi. Fajn. Ale to já cujím skagové, takový ty základní. No však jsou, no. A jdu skáknou, alfa už taky mrtvej. Tady je nějaký, jo, už toho jsem zabil na jednu ránu. A tady zezadu vyšli nějaký další. Ha. Okej. Okay. To moc nelíbí. Oni vlastně tady dělali takový ty testy na těch zvířátkách, když tě nebylo furt jakože. No, chudáci zvířátka. No tyhle si zvířátka jako nevím, jak moc jsou chudáci, jako jo, jestli bych zrovna jako používal jako mazlíčka nebo tak. O, ty krása, proč jí tady nejdou tolik? Já nějaký 220 asi. Ten nějaký badass fire skag a ten se moc nelíbí. Koukám. Počkej, když se někoho dotkl, tak z něho se stal taky ten fire skag, hej. Cože? Ne, já jsem začal něco psát! Jeden. No, to musím použít moji tajnou zbraň. A. To je co? To je raketomet. Jaký moh? Počkej, tak já už jdu. Už všichni? Další. A ještě dáma. A už se to vyhou, no. Tak tam vlzem a jdem, ne? Takhle jdem, prostě obejdem je a jdem na ně. Vy se tady s těma zvířatkama můžete pomazlit, my sem tak projdem kolem. Nice, já jsem zabil. Jdeme! Co to je? A raketomet další? Raketomet, jo? No. Mám lepší. Tady je. Co to máš? Aha, protopíca? Radši jdem. No, lepší. A tady jsou další. Dej to, pojď. Já ty krásu tady je. Hele. Jo, naběhni do toho vybuchujícího. Počkej, to je nějaký špůl? To je ten loader. Oh. Radši tak uhořel. Za tebou. Halo? Já zabiju. Že to zváneš? Jo, pohodka. Ten tě ho nahypoval. Tady se po mně střílí. Tady je úplně nakájovaný. Nakájoval. Tak, hodíme tam rmota. Ten se s tím trošku už vypořádá. Jo, no, konečně teďka normální zbraní, tyjo, to normální SMGčko mám, díky bohu. A ty většinou jsou úplně raní, že jo? No nevím, že tohle SMGčko bylo to nejlepší, co jsem jako našel. Tak jo. A máme i ten side quest. A to je. Jo, tady nahoru. Jo. Šlazu. Další roboti.
Házej granáty, ne házejte granáty, já házím granáty. To taky. Ooooo, oh, je to vidět, že hážu granáty. Ne, můj štít, ne. Jak může krvácet robot, mi řekni. To je postava řekla, že začíná krvácet. Nevím. Tak pojď. Že bychom tady taky tak nenápadně jako prošli. Nenápadně. Jo, jdeme dál. Počkej, počkej. Zapni to tam na druhé straně, já jsi to zapnul. Dobré, nebo. Počkej chvilku, počkej. Tam jsou náboje právě, no. Zbraň. A, RPGčko, tak to ne. Mi náboje, boje. Čau, teď to zabiju, to je v podě. Vamka. Tak jdem. Jdeme. Tady se ještě nějaký snažil plazit. Jdem. Vendali. Ano. Je tu ta chvíle. Aaaa, jdem na to. Teď náboje. Jsme v háji. Heal. Já tady rychle poberu radši všechno. Já jdu z druhé strany. A. Už je to tady. Co to je? Jo. Co to je? To je ono. Baba. Baba. Víc životů. Tak nějak jsem si vzpomněl na, jak se to jmenuje? Takový to, jak tam prostě běháš na PS4 a chce tě tam všichni zabít. Bloodborne? Bloodborne, ano, vzpomněl jsem si na to. Mohla by prosím přistát dolů, ne? No, ber si raketomet. Připrav mám se. Raketomet a čekám. Mu všechny jsou přebí, spíš takhle. Tak já jsem to připraven. To je hezké, že jsi po ní hodil zbraň. No, jsem si to... Přistaň ty košti. Tak já vytáhnu ještě sniperku, když jinak nedá, no. No už taky sniperkou. A! Oh! Tyko fakt, ještě... Halo, mohla bys zůstat na chvíli na místě, nebo? Počkej, já ono trošku jí něco ubralo? Já jsem byl já, no, já jsem ji trefil do čumáku. Když ji trefíš do čumáku, tak jí to dává damage. Jdeme. Hej, ten korouziv na ní má účinek. Tak musíš používat to, co zrovna na sobě nemá, když teďka je ohnívá, tak musíš používat oheň, jo. Ten robot můj taky jede bomby. Nechoď po mě, prosím tě. Dobré, ten můj robot zabíjí ty malé na zemi. Pojď. Dobré, na zemi, rychle. Kritikali, kámo, kritikali! To je pravda, počkej! Já jsem mu trefil, dostal jsem sekundu. Počkej! Skoro. Přebíj to. A elektřina, pozor. Fogí to dokolo životy, hej. To bych chtělo... Oheň možná, to zkusíme. Ne! Pozor! Ajaj. Co teď? Vrať se koště. Tak to by pomohla nějaké malé, aby jsme mohli jako... je ujebat. Halo? No, halo? Pojďme, Vendali, se... Ne, pozor! Vendali, ne. Jsi zeště, že jsi po ní hodil zbraně. No, a je po mně. Po mně taky, ale my jsme se měli respawnout někde tady, podle mě. Cheese dive bombing move, bude a sranda, já tam dávno už ani nejsem. Bude sranda, až teďko se zvěví a bude tam všechno zase od znova. Ne, to by nám neudělala snad. Tady, hala. No, je od znova. A je, skegy. To jsme měli dělat teda. Skegové, pozor. Ja. Dobré. Ne, ty dive bomby to ubírá úplně mrtě.
Tohle je špatný. Je hodně. Jdeme, rychle. Raketomet. Beru. Tisíce. Je. Ale ne! Pojď sem, muty! Už jdu. To dáme, já tomu věřím. Ten můj robot jede bomby. Ty se jí elektromoc. Fuck, já ji neubírám bez nic elektřinu. Jo, já ubírám tím krouzivem zase. Já zase elektřinu vůbec. Mám ten pták, aspoň jde po mém robotovi. Dobrý. Je, dive, ne? Dobré, po robotovi, ne? Moc neubírám. Mám další slagové budovan. Je, pozor, no. No, skegové teda, ne slagové. Slag. Podle Mattyho slag. Close enough, to je swag, víš. Swag říkat slag. Dobře. Pozor! Pojď dolů. No, víš, že to je. Jdem po ní. Úplněm, pládeme, jak se jmenuje. Asi ona. Ha, už to bude. Zap to, critical. Jo, ona se půjde se zase no. Hej. Koukej. Dobré, já se revivu, dobré. No, posled, teďko ten korouziv nemůžu použít, mám tady ohnivej. Já mám elektřinu. Je, yeah, healy, super. Tak, jo, teď je na tobě na spíš, popravdě, protože já mám jenom brokovnici. A co kam letíš zrovna, když začít střílet? Je! Yeah. Dobré, já zabavím. No, to půjde. No, nepůjde. Ne, ale nepůjde! Critical, je, hořím! Já hořím. Mety, hořím. Tak se už, uhlas! Už nehořím. Ha, už je skoro mrtvá! Ach, protože už je oživý vagnum, já už to vidím. Teď je skegové. Žeby? Zap to! Žeby? Nice! Mikročip nějakej? To má na krku. Dobré. Explosive, pozor! Ne! Aha. Rip. Jíže urval hlavu, OK. Good night, sweet prince. Jen doufám, že z ní něco vypadne. Nějaká zbraň, že by? Vždycky jenom teďka tady ze zad kupe. Z té hlavy, ne? Počkej si. Haló? Proč nic? Haló? Padni nějaká zbraň? Ne, kde jsou? Tak to možná bude tady vzadu. Že by? Už mám. Raketomet zase. Ježiši. Jo, granáty, no skvělý. Za všechno tohle, jo. Jinak teda už jsme u půl hodiny velký skoro, myslím. Všichni kouknu na ten raketomet. On má explosive damage, já nevím, lepší korouziv nebo explosive, protože já mám korouziv po zbraní normálně, no. A accuracy je tam trošku nižší s tím, že... já si to vezmu, budu mít explosive damage. Já mám skoro jeho 20, mě stačí zabít tak jednoho. Taky. Tak jo, uděláme si 20 a asi dáme konec už. Jo. Počkej, dáme si 20. Dáme si 20? Proč ne 12? Protože 20 ti... Já jsem teďko chtěl říct, že 20 ti neřekne ne, že to ani ta 12 v dnešní době už. No, právě. Teda jak teda, dobře. My jsme teda byli konkrétní přímo. Nebudeme
dělat nějaké unáhlené závěry. Ano. Zase domo arigato. Haha, tady si někde portuje. Portuje se! Pozor, pozor. Umři, prosím. Je to tam! Já nemám furt! Nečíme. 20! Nice, nice, nice. Já bych odsud odešel. Já bych jako taky rád utekl někam jako. Jdeme pryč, rychle. Skvělý je, že ještě zároveň ten Hyperion po nás tady pálí. No to je úplně tu pravý skům. Seber to! Nice, a už díkám. Iridium ještě tam bylo. Odem. Je to na tobě. Jo. Tě odsud dostanu. Nice! Sanctuary. Nice. OK, takže to bude asi pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Po dlouhý době zase další Borderlands, ty krásou. Nevím, kdy bude další. No, taky vůbec ne. Co to bylo za zvuky? Se jako docela bojím. No, nevadí. A... A nebo víš ty co? Metisan, co jsi schopná udělat pro oživení? Dobré, Metisan. Thanks. Tak. Tak jo, to bude tady všechno z toho videa, doufám, že se video líbilo, pokud ho užijete like, určitě se koukněte na Metyho kanál. Jo. Který sice teďko není moc aktivní, ale doufám, ale že ho... Ale zase bude. No, chci pár říkat, že doufám, že tě k tomu dokopu. No. Aspoň Borderlandsem, no. Jo. Jsem schovaný. No, okej. Okay. Takže jo, to bude všechno, já se těším u dalšího videa, čus! Čau!